Praze Činakovovi přistoupil Špaček, ale Rusové stále drží puk. Činakov a ještě dorážka, Rusové vedou 1-0. Rodion Amirov skoruje i v tomhle zápase. Je skutečně skvěle střelecky vyladěn, teď měl štěstí na odražený puk. Každopádně Rusové rychle využívají první přesilovku a vedou. Běžně se dělá, že obránce podá hokejku brankáři tak, aby měl něco v ruce. Prostě golman je na to zvyklý, ale tady bych řekl, že Lukáš Pařík žádnou chybu neudělal, dostal se tam rychle. Ta rána, která mu šla, byla stečovaná spíš hráčem před ním. Sokonov ten puk, který měl jít do Lukáše Paříka, stečoval tak dobře, že to bylo do odkryté brány. Kept alive by Amirov, winds it back across. Vasily Puck calls him, Jim for the side of the goal. Puck still loose, they score! Amirov on the... Look at this strong drive by Podkolzin. Broberg's behind him out of position, as is Thomas Bjornfort for Podkolzin. And they score as they did last night, driving the puck. Stick an issue at all. We're going to take a peek here. Amirov. Banks it off the end boards. Ustadinov waiting for it. Ustadinov citizen. Puck calls it backdoor pass. They score. Ustadinov to put goals and look at his head up the whole time. And Amirov's shot is almost stopped by Volstead. But Kolzin's going to make a slick play by the goal line and head up as soon as he too had hooked up early in the game. 40 seconds in. Waved off with a goaltender interference penalty.